Dámy si to asi zeptí. Aby to zvonilo. No to je hej. No, konečně. Herečka jedna. No a nějaká otočka, ne? Nějaká pirueta? Otočka. Jak kouká? No ale pořádně, takhle to musíš, ne? Po mamince. Ale vyřídilku teda, no. No to už není vůbec hezké, jo? Já bych to tak zvlášnil. Čiže tam nemá tyč, ty jo? Ne, ona poslední stala u toho vašeho slunečníku a držela se ho, jo? A říká, co spadne. To není tyč.